Tak dobrý den, jmenuji se Miloslav Jiroušek a jsem jedním z jednatelů zemědělské společnosti Stránka. Společnost hospodaří mezi Mělníkem a Mladou Boleslaví. Je to malá firma se 7 zaměstnanci a asi 900 hektary orné půdy. Z pěstovaných plodin zaujímá asi 30% pšenice, zbylé plodiny řepka, cukrovka, ječmen zaujímají asi po 20% výměry. Přistoupili jsme k výběru nového postřikovače, protože starý dosluhoval. Rozhodovali jsme se, jestli jít do nějaké klasiky anebo do nějakého už lepšího postřikovače. Nechal jsem výběr na agronomovi, který se v tom pohybuje. Moje jméno je Michal Petráček, pracuji 11. rokem jako agronom a mechanizátor zemědělské společnosti Stránka, aby jsme byli schopni ošetřovat v optimálních časových oknech a v optimálních termínech plodiny. Takže jsme řešili nákup výkonnějšího stroje, který by nám umožnil vlastně udělat ty operace požadované na tom poli přesně v daný termín, kdy potřebujeme a kdy ta ochrana nebo listová výživa má největší efekt. Následně jsme se rozhodli pro stroj Agrifac. Námi zakoupený stroj má několik systémů jakoby navíc oproti standardním strojům. Tento stroj má například systém Mountain Master pro svahové vyrovnávání, což nám máme však chvíli. Systém by nám měl přinést nebo přináší nám nižší utužení půdy a zároveň zlepšení kvality postřiku a i pohodlí pro obsluhu postřikovače. Se strojem vlastně jezdíme letos, jsme jeli první sezónu. Byli jsme schopni ošetřovat díky tomu výkonu, co nám ten stroj poskytuje, tak jsme byli schopni ošetřovat vlastně v optimálních termínech. Povedlo se nám to vlastně všechno včas, jak regulace, herbicidní ochrana u všech plodin vlastně v optimálním termínu, takže z těchto hledisek určitě ze strojem spokojenost. U stroje se nám líbí systém HTA, což nám vlastně umožňuje postřik plodin i za méně příznivých povětrnostních podmínek, že i třeba na tom jaře, když fouká víc vítr a těch dní pro tu aplikaci není moc, tak jsme schopni ošetřovat kvalitně i během těchto, i za těchto podmínek. Jmenuji se Miroslav Orunček, tady na podniku zemědělská společnost Stránka jsem obsluha stroje Agrifac. Nejlepší pocit nebo ideální u tohohle stroje za mě osobně Mountain Master. Ideální v kopcovitých terénech, jak pro mě jako pro obsluhu, tak pro kvalitu postřiků, tak ta mašina prostě ví, co má dělat. Stojíme proti kopci, tady vidíte jedno kolo, druhý je úplně jinak, pojď se podívat. A vlastně na straně proti kopci to je krásně vidět, že to zadní kolo je úplně zatažený. Dokáže to dorovnávat 25% proti kopci, takže za mě tenhle systém je úplně top. Při HTAčku vlastně si můžu měnit kapkový spektrum, tudíž vidím odlet, foukne vítr, cokoliv, změní se počasí v průběhu aplikace, změním si kapkový spektrum úplně jednoduše otočným kolečkem, potenciometr, za mě určitě bomba. Za mě osobně Agrifac s těma všema vymoženostma, který má, úplně ideální stroj, dokáže se vyrovnat jak s půdníma podmínkama, tak s povětrnostníma vlivama během aplikace, na ovládání, jednoduchý stroj, všechno z kabiny, žádný kohouty, všechno dotyková obrazovka, není co řešit. Top!